Takže čus, mi dnes Hacker Ujen, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Tady v tom videu, ještě než začneme, se chci bavit vlastně o tom, že dneska opět livestreamu, je opět zase livestream v 8 hodin večer. A livestreamovat se bude to, co sami vy budete chtít. Livestreamovat se může Battlefield Hardline 4, Black Ops 3, FIFA, NBA, Need for Speed Rivals, Dragon Age Inquisition. Spíš se budu streamovat Black Ops 3, ale záleží na vás, co budete vy chtít, abych já streamoval. Když tak, odkaz na Twitch je kde jinde, než v popisku tohle videa. Ok, a teď k tomu tématu. Na některých streamech se mě lidi ptali, hele Hackere, má cenu kupovat si Black Ops 3? Za mě jako určitě ano, pokud hráte na konzolích, tak má cenu kupovat si Black Ops 3. Black Ops 3 měla v prvním týdnu hrozný problém, co se týkalo konekce. Dneska už je to o něco lepší, ale taky to chce ještě doladit. Pokud hráte na počítači, tak musíte počítat s tím, že tam budete mít málo hráčů proti sobě, že si prostě moc extra dobře nezahrajete. Pokud máte starší konzole, jakože 360 a PS3, za mě nekupovat, protože ten zbytečný downgrade je opravdu hrozný. O tom downgradeu a samotném se povíme až v dalším videu, to tady nebudu moc řešit. Old geny 100% nekupovat, to radši bych si šetřil ty peníze na Xbox One nebo PS4, to záleží na čem hrajete. Tudíž na old gen nekupovat. Na počítače to záleží na vás, pokud jste zvyklí na to, že Call of Duty bude hrát 5000 lidí nebo 20000 lidí, ok, tak asi jo, pohodě. Pro mě je Black Ops 3 celkem dobrý kotko, mě Black Ops 3 baví. Pochopitelně jako každý Call of Duty. Na Black Ops 3 se mi líbí nejvíc takový ty drobnosti, jakože na assaultce konečně můžete mít rapid fire, že můžete mít na zbraní tlumič a suppressor zároveň a tak dále. Prostě takový ty drobnosti, který prostě se mi na Black Ops 3 hrozně líbí. Samotný požitek z multiplayeru dělím na dvě části. Na část, kdy mi blbne konekce a mám přes stopping a nejde mi to a neskutečně se u toho rozčiluju. A ta druhá část je tak, kde mi to tak nějak jde a mám dobrý score a pociťuju takový ten pocit, že to je sakra nejlepší Call of Duty, který jsem kdy hrál. Ale to je pochopitelně ovlivněný tím, že se mi daří a že mám prostě dobrý score, že se dávám streaky a tak dále a tak dále. Však to sakra všichni znáte. Aby to tak nějak zhrnul, Black Ops 3 je dobré Call of Duty, je to pokračování Black Ops 2, pochopitelně, když to nese název Black Ops 3. Ale já to myslím tak, že je to o dost vylepšená Black Ops 2. Pokud vás bavila Black Ops 2, tak určitě jděte do Black Ops 3. Black Ops 3 100% je nejhorší než Black Ops 2. Takže asi jenom tak. Pokud vás prostě bavila Black Ops 2, tak bych určitě bejt váma šel do Black Ops 3. Pochopitelně chápu, že 1800 za hru je celkem moc, nebo 1500 za hru se týče počítačů je celkem moc, to já naprosto chápu. Tudíž pokud nejste ty lidi, kteří nedokážou vydržet každý den bez toho, aniž by prostě nemysleli na to, jak budou hrát Black Ops 3, tak ještě chvilku počkejte. Pokud jste lidi, kteří dokážou vydržet měsíc, dva měsíce, tak bych ještě počkal, než se ta hra trošku zlevní nebo na Vánoce, nebo prostě chvilku bych ještě počkal a potom si tu hru koupil. Abych odpověděl na základní otázku, má cenu kupovat si Black Ops 3? Za mě určitě ano. Zombíci jsou výborní, opravdu výborní, je tam spoustu nových věcí. Multiplayer, klasický multiplayer, o dost zábavnější podle mě než Black Ops 2 a 1. Takže za mě sakra určitě ano. Ok, to je tak nějak všechno pro tady to video. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like. Pokud chcete pomoct mě a mému kanálu, tak tohoto video můžete sdílet a já se sám naučím u dalšího videa. Takže mějte hezky, užijte si hlavně zbytek dne, protože to je to nejdůležitější a zatím čus.